Sloveso čekat. Český jazyk používá slovesa dokonavá a nedokonavá. Dokonavá slovesa používáme pro vyjádření toho, co jsem udělal v minulosti nebo udělám v budoucnosti. Nedokonavá slovesa používáme pro vyjádření toho, co jsem dělal v minulosti, budu dělat v budoucnosti nebo dělám. Dělám to pravidelně, každý den, opakovaně nebo to dělám právě teď, v nějaký okamžik, dnes. Sloveso čekat je sloveso nedokonavé. Dokonavá forma je sloveso počkat. Přítomný čas. Čekám, čekáš, čeká. Čekáme, čekáte, čekají. Čekám na vlak. Já čekám. Čekám na nádraží. Čekám na nádraží na vlak. Čekám kde? Na nádraží. Čekám na co? Na vlak. Pro zápor přidáme ne. Nečekám, nečekáš, nečeká. Nečekáme, nečekáte, nečekají. Pro budoucí čas použijeme sloveso být. Budu čekat, budeš čekat, budeme čekat, budete čekat. Kde je? Jak dlouho na ní ještě budu čekat? Pro zápor přidáme ne ke slovesu být. Nebudu čekat, nebudeš čekat, nebudeme čekat. Minulý čas. Čekal jsem, čekali jsi, čekali jsme, čekali jste. Oni čekali, oni čekali. Čekal jsem na tebe celý den. Pro zápor přidáme ne. Nečekal jsem, říká muž, nečekala jsem, říká žena. Ptám se, jak dlouho čekal. 1 minutu, 2 minuty, 4 minuty, 5 minut, 20 minut, 30 minut. 1 hodinu, 2 hodiny, 3 hodiny, 4 hodiny, 5 hodin, 6 hodin, 10 hodin. 1 den, 2 dny, 3 dny, 4 dny, 5 dní nebo 5 dnů, 10 dní nebo dnů. 1 týden, 2 týdny, 3 týdny, 4 týdny, 5 týdnů, 10 týdnů, 15 týdnů. 1 měsíc, 2 měsíce, 3 měsíce, 4 měsíce, 5 měsíců, 6 měsíců. 1 rok, 2 roky, 3 roky, 4 roky, 5 let, 6 let, 10 let. Nebo mohu říct, čekal velmi dlouho. Čekal jsem velmi dlouho, nebo naopak, čekal jsem chvilku, jen chvíli.